Pro mateřskou školu je to opravdu velikánský, pro mě je to takové završení toho procesu, té práce, která tomu předcházela. A vlastně těm změnám, posouzení, a je to takový nějaký krok, nebo více kroků, bych řekla, sice bronzová úroveň, ale pro mě to přijde tak jako 10 stupňů ke zlaté. Takže jsme někde tak v té půlce. A jsem ráda, že se to povedlo, protože je zatím opravdu hodně práce. Školní jídelny, vedení školy, rodičů, práce s dětmi, a je to takový celek, který se tak dneska jakoby hezky uzavřel. Ale zůstává otevřený, ještě tam pořád co zlepšovat a vylepšovat, posouvat se dál. Takže pro mě mám z toho velice pěkný pocit